se vyfotím s pohárem. My jsme teď fotili u poháru, který vyhrála Slavie, to je jasný. No, v finále jsem sledoval jako na gauči a slavil jsem teda s mísou plnou mysli jako pohár. It's pretty cool, I think. Because I never actually saw the cup, I only saw it on TV. It's pretty cool that I can actually take a picture of it. It feels cool standing next to it. I think it's a well-deserved trophy for Slavia. Hele, super, skvělá fotka, hele, paráda, je to skvělý, že takhle je možnost se tady s ním vyfotit, je to úplně úžasný. Tak prosím, dobrý den, prosím. Děkujeme, děkujeme. Děkujeme. Máme zvát na derby. Přijdeš v neděli, se na nás půjde. A na derby, v neděli. Přijdete? 12.30. Děkujeme. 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 To krásný pocit. Myslím, že dneska jsme všichni seděli doma u počítačů, u televize a čekali jsme na to, jestli Sparta zaváhá, zaváhala a o to je to teď slačí a já doufám, že si to příští týden tady v Edenu s fanouškama hrozně užijem. Ježi, já jsem úplně strašně šťastná, úplně jsem nadšená, jako všichni ostatní tady s holkama, to sdílíme. A ježiš, ještě nám zbývá zkompletovat double, pohár. Radost máme určitě velkou, jako doufali jsme, že to bude dřív, než vlastně bude konec sezóny a díky bohu dneska už to víme a určitě jsme nadšený a oslavy budou už možná dneska. Já bydlím s Marťou, takže my jsme to slavili společně na bytě a vlastně koukali jsme na celý ten zápas, takže jsme tak tajně doufali, že to skončí 0-0 a když ten výsledek vlastně dopadl takhle, tak jsme tam s Marťou skákali všude po bytě a slavili jsme to velice, no. Myslím si, že chceme určitě vlastně navázat na minulý rok, kdy jsme vyhráli double a letos jsme se taky dostali do finále poháru, kde budeme mít ještě jedno derby se Spartou, takže vlastně tím tou výhrou toho titulu to pro nás nekončí a chceme obhájit ten double a vyhrát i finále poháru. Vím, že to je vlastně ten víkend je derby i chlapů, takže pojďme zničit jak na ženský scéně, tak na tý mužský. Pánové, já už tady ve studiu poměrně na poslední chvíli vítám, můžu to říct už teďka, úplně poprvé teďka, čerstvou mistryni ligy, fotbalové ligy, ženské fotbalové ligy, Terku Kožárovou. Čau, Terko, jsme mistři ženské ligy, ahoj! Ahoj, slavisti! Písnička se jmenuje Kapitán Slávie a je teda logicky, je to podsta kapitánu Slávie. Kdo je vlastně dneska kapitán? Takže je to podsta dneska hlavně Mikovi, jinak všem těm kapitánům, který mají tu Slávii v srdci, je to na nich vidět, vždycky se sem rádi vracej, ať to byl Škodák, Suk, Kudy, všichni takový, tak je to podsta kapitánovi Slávie. Kapitán naší Slávie, když
Jakubkem už máme skoro 2 roky od toho, co se mu to stalo, a daří se nám na poměrně, když to řeknu dobře. Jakubek se stále zlepšuje, což vlastně nás žene dopředu vlastně od té doby, co byl jenom na ventilátoru, jeho prognózy byly jako mizivý, že prostě už nebude nikdy chodit, dechat nebo to, takže se zbavil tracheostomie, dechá bez ventilátoru, začal hejbat jednou ručičkou, teď začíná druhou nožičkama, takže jako dělá ohromný pokroky, což vlastně nás žene kupředu a věříme, že to dotáhneme jako ideálně k úplnému zdraví. Za podporu od Slávy jsme neskutečně samozřejmě vděční, protože je vidět, že jsme opravdu ta slavistická rodina a všichni ze Slávy jsou úplně jako neskutečný odvedení po fanoušky. Podařilo se vybrat přes 4 miliony, což vlastně jsme jako by chtěli, protože jsme potřebovali na ty 2 roky, co teď, jak jsem tomu avizoval, že budeme potřebovat 4 miliony, tak ve finále to bylo skoro pravda, protože do teďka to bylo asi 3,5 milionu, což jsme na tu léčbu, protože bohužel stát prostě nepřispívá skoro na nic. Takže jsem neskutečně věčný všem, od vedení, po hráče, po kamarády, kterým přispívali, po fanoušky. A tady je vidět, že prostě, když je někdo v uvozovkách nějakým, se něco stane, tak dokážeme držet za jeden pro vás. Právě já jsem psal s Soninou Zákové, s kterou řeším stupenky, protože chodím skoro na každý zápas, tak jsem jí psal, že bych dneska chtěl vzít poprvé Jakubka na zápas, a ona nám přes pana Tvrdíka, my moc děkujeme, nás vzala sem do vlastně tady do VIP jako prezidentský apartma, aby měla co nejlepší jako servis, aby se sem dostal bez problémů, parkujeme vlastně před stadionem a je z toho úplně nadšený, už křičí Slávy do toho, Slávy do toho, když spadl gól, když jsme dali gól, tak chtěl gól, jo, a oslavoval, takže úplně nadšený, z čehož já mám velikánskou radost a doufám, že se mu to slavický srdíčko, že to nasaje tu atmosféru a bude to další slávista. Doufám samozřejmě, že dneska to zvládneme, že vyhrajeme titul, no a myslím si, že se rozhodovat bude příští zápas na Letné a že to zvládneme jako minulý týden, když jsem byl na Spartě a vlastně Letná byla naše a my jsme tam byli doma, opravdu. Takže doufám, že vyhrajeme titul a dotáhneme to do dublu. A jsme... Chceš čapat? Ukážeš to strýdovi? Ukáž? Strýdovi! To bude těžký.
nechoďte, nechoďte, nechoďte dneska za Vencovi Rečku, jo? Nechoďte. To budeš pořád opakovat, to je prostě sen hrát tady v Edenu. Já si pamatuju, když jsem tady hrál jako soupeř, to jsem vždycky brečel. To je hrozně a teď, když to můžu zažívat, tak jsou to krásné pocity a to nikdy neumrzí, to nikdy neumrzí tyhle pocity. Já jsem rád, že jsme to zvládli, těžký zápas. Sparta vyhrála, takže jsme museli taky a teď se musíme připravit na derby a uvidíme, jestli budeme na stejně poháru, tak nemám strach. Kámo, tak to bylo šílený první polčas. Ne, 20 minut. Jo, hej, hej, to jsem ho naučil, já jo, s cílem, jo. I'm very proud. It's a special moment for me, and that we win 6-0 is amazing. And I think the fans were amazing once again, and we have one goal, and step by step, and we believe that we can get it. As you see, these zápasy, to musí být 12 body. A věříme na to a další týden máme ten derby a potřebujeme všichni fanoušky tam a doufám, to bude dobrý a my věříme na to. Jdeme na to. Co nás čeká? Teď nás čeká derby, který musíme zvládnout. Doufám, že to bude s nulou a přeskočíme našeho největšího rivala a už to místo si udržíme. Tadas! Super, kluci. Hráčem dnešního zápasu byl vyhlášen autor 4 branek Václav Jurečka. Václave, cena je vaša. Jste překvapený? Jsem překvapený dneska. Nelžete. Zápasu. Taková tradiční rubrika tady. Vence Jurečka.